Dobrý den, jmenuji se Dana Sofie Šlancarová a jsem zakladatelkou projektu Cyklická žena a taky online kurzů s názvem Vychytávky pro život. A dneska jsem poprosila Adélku Kazdovou, která je pro změnu zakladatelkou projektu Život bez hormonální antikoncepce, takže my velmi spolupracujeme v rámci Cyklické ženy, o to, aby mi dala nějakou zpětnou vazbu na to, jaký byl pro ni ten kurz Vychytávky pro život číslo 1, kterým ty si prošla, Adélko, že jo? Takže já bych se tě moc ráda zeptala, jestli ten kurz, vlastně, když jsi do něj vstupovala, jestli jsi měla nějaká očekávání a jestli ti přineslo to, co jsi chtěla. Zaprvé já jsem moc ráda, děkuji ještě jednou za pozvání a jsem moc ráda, že jsem se tvého kurzu zúčastnila, že jsem si to opravdu dala jako takovou výzvu a myslím si, že jsem ho ze všech těch kurzů, co jsem asi tak poslední dobu absolvovala, takže jsem ho prošla jako velice detailně a hodně moc, co mě zaujalo a co mě vlastně hodně pomáhá i doteď, tak jsou příběhy, ve kterých ty sdílíš vlastně svoji vlastní praxi a dáváš tam ještě zkušenosti i dalších vlastně lidí, kteří se taky prošli různými situacemi v životě. A to musím říct, že já mám letos za sebou opravdu jako rok plný výzev, rok plný toho, nestát se obětí, tak nějak jako to asi zhrnuju, že se mi ukazuje vlastně jedna taková, ani ne překážka, ale výzva, jedna výzva za druhou, s tím, abych se znova nedostala do té role oběti. A musím říct, že jak jsem se do tvého kurzu opravdu ponořila, tak najednou, když jsem ho opravdu procházela velice pečlivě, znova se k němu chci vrátit, protože mi dal hodně, hodně moc, tak jsem si připadala, že opravdu jsem tvůrkyní svého života, že opravdu jako toho hodně mám ve svých rukou a že je to hodně jako práce s myslí, tak já s tím zase nesklouznout jako do té role oběti. Ale podařilo se mi vlastně i na základě toho, myslím si, že si k tomu taky hodně vlastně přispěla, získat práci, ve které bylo dokonce i 40 uchazečů asi přede mnou a nakonec si teda vybrali mě, za to jsem ráda. A za to jsem hodně ráda, protože vlastně to byla taková ukázka toho, že si můžu opravdu splnit to, po čem jako toužím, co chci. I když se mi další možnosti jako trošičku uzavřely, ale to nevadí, protože všechno je to prostě součástí a věřím, že všechno je tak, jak má být teďka. Takže mi to hodně jako pomohlo psychicky. Opravdu musím říct, že jsem se stala tou tvůrkyní opravdu na základě té tvé podpory, kterou si v tom kurzu měla. A máš je opravdu udělaný tak, že člověk vlastně si přichází od té teorie k té praxe a postupně jako opravdu získává čím dál větší sebedůvěru v to, že opravdu může změnit, co v životě chce. Takže to je takový můj asi první jako velký dojem, který ve mně tvůj kurz zanechal. Je, tak to moc děkuji za tady tuhle zpětnou vazbu. Je pravda, že spousta lidí mi říká, že se k němu vrací i víckrát, že to se jim většinou jako nedělo u kurzu, že ho prošli nebo ho třeba vůbec nedokončili a ten můj kurz dokončili a dokonce opravdu třeba si ho procházejí znovu, aby si některé věci ještě poslechli jinak a ještě si je víc ukotvili ve svém životě. A my, když jsme vlastně spolu posledně mluvili, tak já jsem vůbec, ty jsi jenom zmiňovala něco o té práci, takže já jsem moc ráda, že to klaplo, že se to podařilo a vlastně i v rámci, to bylo poměrně velké konkurence, se ti podařilo tady to místo získat, tak to je úplně super. Kdyby si měla třeba říct pro ostatní, co pro tebe byla ta nej technika, nebo nějaký tip, trik, či metoda, kterou jsi odnesla z toho kurzu? Mm-hmm. Určitě metoda EFT, já už jsem ji předtím jako praktikovala taky, ale vlastně ty, jak v kurzi, zmiňuješ docela do detailu a dáváš tam i různé metody, jak s ní začít a vlastně i v různé fázi jako životní, jak s ní začít, tak jako tohle mi pomáhá hodně, opravdu. Vlastně, já bych jenom dodala, že to je ta metoda, jak já tomu říkám, ťukání nebo poklepávání nebo EFT, má to víc názvu, já tomu většinou říkám ťukání, takže to je takový to jako divný, když si jako ťukáme někam jako na tělo a ono to něco dělá. No. Mm-hmm. Ze začátku jsem měla hodně podle tebe a pak jsem se toho už nějak odprostila, protože už jsem to potřebovala jako vnímat zase ze svého, z toho, co prožívám a dávat si tam jako ty svoje vlastně fráze a to, co potřebuju, ale hodně jsem si vzpomněla vždycky na ty tvoje příběhy, co jsi k tomu jako sdílela, jak jsi třeba byla v nějakých náročných životních situacích a jak jsi to vlastně na základě toho vyklepávala, tak vlastně tak já to dělám teďka a musím říct, že většinou, když jsem jako hodně dole, nebo když tak cítím, jak ty říkáš, zase jsem viděla tvoje video o meduze. Tak to je
To je moc hezky, jak jsem v takovém tom stažení, tak vlastně musím říct, že poslední dobou jsem na to jako zapomínala, jo, že vlastně tenhle nástroj je. A vždycky, když se k němu vracím, tak se mi vlastně na jednu stranu hodně uleví a já v sobě hodně prosím, mám ještě ten pocit jako oběti. Většinou, když se něco jako stane, tak do toho jako sklouznu. Když si to hodně uvědomuji na základě tvého kurzu taky. A vlastně mě to pomáhá si to uvědomit, si to zvědomit v tu chvíli a vždycky jako většinou je to potom už lehčí a pak se dostanu do toho racionálna, kdy už to jako nevidím většinou z pozice té oběti nebo aspoň ne tak hodně a už jdu dělat vlastně ty určité kroky potom na základě toho. Takže ta metoda ťukání je opravdu jako zázračná, tak ji doporučuju hodně. A potom, když už jsem taková vyklidněna, tak už mi jdou i ty meditace. Mm-hmm. A musím říct, že většinou v té fázi, když jako člověk je takový hodně pokleslý, tak mě ty meditace ještě jako to, že tak stáhnou dolů hodně. Takže vlastně pomáhá právě to ťukání, anebo pak jako práce obecně s tělem a různé metody třepání a takhle. A přiznání si toho vlastně, jak jsem teďka na to v tuto chvíli. Ale ťukání jako je opravdu skvělé. Tak to jsem taky ráda, protože to jsem taky byla překvapená. A kolika lidem se tady tohle líbilo a kolik lidí mi psalo, hele, já jsem tu metodu znala, jo, ale měla jsem pocit, někdo ji na mě zkoušel a to nefungovalo, ale ty jsi mi to vysvětlila takovým způsobem, že jsem to pochopila, přišla jsem na to, že to je opravdu jednoduché, že to můžu dělat kdykoliv a kdekoliv a začala jsem si to dělat i ve chvílích, kdy jsem vlastně si nebyla něčím jistá, nebo jsem chtěla dosáhnout nějakého pracovního úspěchu. A to mi psala právě třeba Monika Bakešová, která pracuje jako advokátka a má samozřejmě v životě spoustu výzev, že jo. Takže se jí díky tomu podařilo dosáhnout některých pracovních úspěchů, které dřív by si řekla, je, teďka se mi to jako povedlo, tak přece něco dalšího už se mi nepovede, ale protože já tam mám vlastně ještě popsanou něco, čemu se říká princip horního limitu, čili co, to je takové jakoby podvědomé nastavení, které nám nedovolí jít výš, čili když se nám jednou něco povede, tak už se mi to přece nepovede po druhé a tak. A ona si to naťukala a ta věc se jí povedla prostě i po druhé a je to úplně úžasné. Jo. Takže to jsem moc ráda, protože tahle metoda jako pro mě je úplně skvělá. Já ji opravdu používám neustále ve spojení ještě s dalšími metodami, protože samozřejmě mě zajímá, jakým způsobem to můžu ještě urychlit. Jo? Jak jako ťukat instantně, takže jako dvakrát ťuknu a je to hotovo. A to možná bude ještě v dalším kurzu, protože něco se mi podařilo objevit, tak uvidíme. Ale celkově je to úplně super, protože se fakt člověk jako vyklidní, dostane se do úplně jiného stavu a já to taky miluju. No. Ještě jsem se tě chtěla zeptat, co se týče nějakých těch praktických věcí. Já jsem do toho kurzu záměrně dala videa, která jsou ovšem krátká, většinou maximálně 20 minut, protože vím, že spousta lidí má málo času, děti, že jo, ty máš taky malý dítě, že jo, a není na to prostor vlastně v tom každým dni, a když je to vlastně 33 dní. A spousta lidí říkala, jo, hele, je to super, stíhám, a já jsem tam záměrně potom ještě dala vlastně i přepisy, textové přepisy, nebo pracovní sešity, kde jsou zároveň jako textový přepis toho videa, a zároveň jsou tam úkoly ke každému tomu dni. Jak se ti líbila tahle kombinace? Jak se ti to pozdávalo? Jak se ti s tím pracovalo? Mm-hmm. Já musím říct, že to máš velice inspirativně pro mě udělané, protože mně se fakt líbí, že tam máš jak ten text, tak vlastně tam máš ta videa. Já mám třeba ráda to, když si to ještě vlastně můžu z toho YouTube jako stáhnout taky, protože já mám vlastně placenou verzi YouTube a tam je to super, že se ta videa dají stáhnout, takže vlastně si tě můžu pouštět jako kdykoliv taky. Takže to se mně vlastně líbí, i když vlastně v tom kurzu to takhle nemáš, ale to jedno, ale ta další videa takhle jsou, která ty máš zdarma, tak je to super, že třeba jako, že se to dá takhle jako stáhnout a nebo vůbec jako, že se to dá vlastně na tom videu pustit, takže mi se tohle líbí a líbí se mi, že to máš udělané vlastně krátce ta videa, takže vlastně to člověk může stihnout jako, jako ve svém volném čase, jako jsem úplně na pohodu. A pak se mi líbila i ta povídání, která vlastně k tomu máš s těmi hosty, to už je zase na delší dobu a to já třeba hodně jako používám, když doma pracuju, tak si ti dám do sluchátek a poslouchám ti takhle třeba při uklidu a tak, že tím si to vlastně zpostřuju tu činnost a to mám hodně ráda, to jsem se naučila teďka na mateřské, na rodičovské vlastně takhle dělat a je to pro mě jako super, takže zase tady v téhle formě mám ráda, když jsou třeba delší ta videa, tak pro mě to vlastně musím hned přepínat. Stihneš toho udělat víc, jo, tomu rozumím. Toho udělat víc, přesně.
Dobře. Dám tam zase příště nějaké další bonusy. A kdo by se měla říct, jestli jsem měla nějaký hodně silný aha moment během toho kurzu? No, takový jeden si nepamatuju, ale jako mě to celkově hodně nabilo a hodně mi to podpořilo, ten tvůj kurz. Jakože ho vnímám, když se takhle zpětně vybavím, jak jsem jim procházela, tak jsem se vlastně na každý den opravdu jako těšila. Jsem si říkala, co tam bude zase jako nového, co se zase jako dozvím. A ve mně to zanechalo takovou jako energii podpory, kterou já třeba ve svém okolí mám takovou jako půl na půl, že v rodině je to horší ta podpora, ale jako zase v okolí kamarádů a tak známých žen je to jako, je to jako lepší, takže já jsem se cítila hodně podpořena vlastně a cítila jsem tam to tvoje vedení a tu vlastně energii, kterou se z toho vysílá, takovou vlastně jistotu sebe důvěru, že to člověk jako, že se může z každé situace vlastně v životě dostat. Takže vždycky mi to jako tak pozitivně naladilo, nabilo a cítila jsem se opravdu jako, že tu podporu tam mám. Je, tak to mě velmi těší. Já mám úplně husí kůži, jak to říkáš. Já jsem velmi vděčná za to, že to takhle je, protože tohle jsem vlastně chtěla, aby z toho lidi dostali, aby to cítili, že můžou změnit svůj život, že můžou změnit sami sebe, že mají jednoduché nástroje k dispozici, které můžou používat každodenně a jako takhle lusknutím prstu a něco se postupně začne měnit. Kdybys třeba měla říct, jestli se tvůj život za tu dobu, co si ten kurz začala dělat, do dneška, jak je to dlouho, to vlastně ani není půl roku, že jo? Ty jsi začala v květnu, takže jsou to 4 měsíce? Asi no. Pozorovala jsi, no, jako nějaké změny ve svém životě? Krom toho, že tady máš nové zaměstnání, které jsi chtěla a tak? No nakonec zjišťuju, že ta práce je trošičku jiná, než jsem se představovala. Ale zase jako mě to vrací zpátky k tomu, že to mám jako více ve svých rukou, než si myslím. A ve mně asi získala takový pocit, bych to řekla, větší vnitřní síly, asi větší vnitřní sebedůvěry. To vlastně asi ve mně zanechalo vůbec od té doby, co jsem se jako více začala praktikovat právě třeba i to ťukání, anebo víc i ty meditace, tak mně přijde, že každá vlastně zkušenost, že už většinou jako se z toho nesložím, i když někdy jako je to fakt náročné psychicky to ustát, ty změny v tom životě, ale že mi to vlastně jako vždycky hodně posilňuje a že tam máme, jak ty to říkáš, vlastně, že tam máme ty nástroje k tomu, tu podporu, takže vlastně já vždycky vím, že i když jsem jako hodně dole, když kolikrát jako fakt si připadám, že jestli už tohle zvládnu nebo nezvládnu, to, co se letos děje, tak to je opravdu jedna výzva za druhou a možná si myslím, že to i vnímám více díky tomu, jako že se sama sebou více zabývám a že tam vnímám vlastně, že to mám hodně ve svých rukou, takže já tam jako vnímám opravdu takovou tu větší vnitřní sílu větší. Mm-hmm. Takhle, že to mi to jako asi dalo tady v tohle vnímání. Uhum. A je to tak, že ty praktiky, ty techniky používáš dál ve svém životě, že jsi si je osvojila natolik, aby si je byla schopná opravdu pravidelně používat, anebo ve chvíli, kdy jsou potřeba? Ano, spíš ve chvíli, kdy jsou potřeba, když si na ně vzpomenu asi tak. Takže taky takový můj trénink, si to si z té vnitřní oběti opravdu jako udělat toho vnitřního tvůrce, takže já to vnímám pořád jako takový jako proces. A vím, že tady ty nástroje vlastně mám, že vím, že se k němu můžu vracet a takže vlastně mě to jako vrací do takové asi vnitřní jistoty, bych říkala takového větší vnitřní se do sebe důvěra, jak říká, že máme k tomu ty nástroje, takže tak já to asi vnímám. Ale jako ještě tam spousta praxe, taky jak říkáš, do teorie horního limitu, to si teďka hodně učím. Myslím, že si to budu za chvilku vyťukávat. To je práce, já mám pocit, že na celý život. Protože ten horní limit, i když ho posuneme, tak zase pořád ho máme kam zvedat ve všech oblastech. No. Určitě se k tomu vrátím, k tomu videu, teďka jsi mi to hezky připomněla. kdybys to měla doporučit dalším lidem, tak doporučila bys ten kurz? Rozhodně, určitě. Já myslím, že je i skvělé, že tam vlastně teďka nově dáváš tu možnost na splátky. Já to třeba jako vlastně na rodičovské hodně tady k tohle uvítám, tady v tuhle tu možnost a do spousty kurzů třeba takhle jdu, že vím, jako, že si to můžu rozložit. Takže určitě i z finančních důvodů jako bych do toho rozhodně šla, protože se to opravdu vyplatí a člověk získá nástroj na celý život. A vlastně dá si do toho nějakou tu svoji investici, kterou vlastně i na základě toho se snaží nějakým způsobem jako splatit sám sobě. Tak to jako vnímám, že je to opravdu i nějaký závazek vůči sobě. Takhle bych to řekla.
A mně ta metoda fakt přijde skvělá i v tom, třeba oproti jako jinačím technikám, že se tam člověk jako před sebou neskrývá, že se tam opravdu jako odkryješ všechny ty emoce, to, co teďka cítíš, jak vlastně na tom teďka jsi a vlastně, že se ani jako za to nestydíš svým způsobem, ale že se to vlastně dokážeš přiznat sama sobě a to mě přijde jako v tom vlastně jako asi to nejstěžejší, že člověk se opravdu popíše to, kde je teďka a bez studu tam, kam by se chtěl vlastně posunout. Takže to mě přijde jako hodně důležité a moc se mi to líbí. A pak si myslím, že i k těm meditacím, anebo vůbec k tomu vysnění si toho, co chce, může dojít jako snadněji, když ví, na čem teďka je a sám jako před sebou ví prostě, umí si to přiznat. Tu rovinu, na které teďka je, ale ví, jako, že se toho, co se může odrazit dál. Jasně, jasně. Mnohokrát děkuju, ty jsi mluvila teďka o té metodě EFT, jenom aby diváci věděli. Jo. Tak já ti mnohokrát děkuju a popřeju ti všechno nejlepší do všech tvých projektů a do toho, aby se ti krásně zhmotňoval tvůj život ve všech oblastech. A ještě jednou děkuju, že jsi byla součástí mého kurzu, že jsi tam tak nádherně přispívala a že jsi sdílela svoje zážitky se mnou i s ostatními. Rádo se stalo, moc taky děkuju.